Děkuji. Já když jsem se na toho tiskovku připravoval trošičku, tak jsem si udělal trošku statistiky. A z té statistiky mě vychází to, že Česká fotbalová liga v České republice se hraje 21 sezon. A předposlední a předpředposlední kluby této historické tabulce se zúčastnili první fotbalové ligy 13krát, což je Bohemka Hradec Králové. FC Vysočina Jihlava bude startovat čtvrtou sezónu. Od toho se odvíjí všechno, poněvadž my se učíme tu ligu, učíme se ji dělat, učíme se ji hrát. A samozřejmě nechtěli bychom tu ligu už nikdy opustit. Víme, že s tím souvisí hromadu práce, hromadu starostí a chceme krůček za krůčkem tyhle podmínky chceme dobudovávat. To znamená, hlavním naším cílem pro příští sezonu může být jedině tohle. Stabilizovat sportovní výkonnost mužstva, snažit se vyhnout sestupovým starostem a projevovat se takovým herním projevem, abychom přilákali na tento stadion co nejvíce diváků a tím pádem mohli mít argumenty pro to, abychom tento stadion mohli dobudovat. Já si myslím, že to jsou základní cíle a věřím, že pro tu přípravu z naší strany, ze strany klubu, majitelů, představenstva jsem se snažil dělat maximum a doufám, že se to projeví v této podzimní sezóně, a ne v podzimní sezóně, ale prakticky v celém ročníku. Děkuji. Děkuji panu Tulisovi. Pane Rado, nyní předám slovo vám. Požádal bych vás možná také o mikrofon, aby ten záznam pro online přenos byl co nejlepší. Jak byste ho hodnotil přípravu, letní přípravu svého týmu, jak jste spokojen se změnami, které v kádru nastaly? Dobrý den. Ta příprava se probíhá standardně po každém ročníku. Ty letní termíny jsou lepší, protože můžeme využívat hranatý příště počasí optimální. My jsme prakticky měli soustředění jednom domácích podmínkách, kdy jsme to kondiční absolvovali v Jihlavě a to druhý herní jsme provedli v Rakousku, kde prakticky až na jeden moment, kdy nám soupeř ten utkání, zápas, tak to mělo účel, ale samozřejmě jako pro mě, pro trenéra, ten jeden zápas nám tam chyběl. Ale museli jsme se s tím vypořádat, jinak ta příprava probíhala standardně, nebyly tam žádný výkyvy, samozřejmě ty výsledky byly různý. Myslím si, že ty zátěži, my jsme tomu neustupovali, hráli jsme tak, jak jsme si vytýčili, jestli těžký soupeř, slabší soupeř, tomu jsme tréninky nepozizovali. A víceméně to jedno, nebo to těžké utkání, který jsme se hráli v Rakousku, myslím, že splnilo účel a tam asi bychom se měli o to odpíchnout a ověřit si, samozřejmě můžeme to brát jako Lernom Incitolil, který jde o kvalifikaci Champions League. Takže z tohohle pohledu, ale já si myslím, že pro nás to bylo uvěření takový tý, toho sebevědomí a té herní praxe těch hráčů, který těch těžkých zápasů tolik nemají. Takže z tohohle pohledu jsem byl rád, že jsme to utkání mohli absolvovat. Trošku mě mrzí to, že někteří hráči jsou dlouhodobě nebo byli dlouhodobě zranění, tu přípravu měli rozloženou z důvodu toho, že prakticky Jánoš s Masopustem dokončili tu loňskou sezonu se zraněním, takže ty zavšli až tento týden, nebo Jánoš až tento týden a Masopust ještě je ve stavu zraněných hráčů. Jinak jsou tam drobnější zranění, kteří si nevyžádali takovou dobu. Takže prakticky s tímhle tím kádrem, který je, nebo v současnosti, když není tak široký, jdeme do té ligy. Co se týče změn, tak určitě přišli noví hráči, Jilička z Olomouce na post pravý obránce, kde jsme potřebovali získat hráče, jelikož Mikula se vrátil do Slávě, takže to byl jeden hráč, druhý hráč byl Kliment, který se vrátil z hostování v Banské Bystrici, takže ten se taky zapracovává do mančaftu. Ve střední obránce, tak se vrátil Kliš Tupek z Vlašimi, který už s náma zůstává v kádru, protože si myslím, že ty vyhostování, kdy bylo, že už byly dostačující a zůstává v kádru.
našem, takže to jsou asi takové ty nejvýraznější změny. Měli jsme tam různý hráči na zkoušku, někteří hráči to neprošli zkouškou, někteří se to vlekli, odešli, takže z tohohle pohledu už teďka asi, když budeme hledat dál, nemáme levýho obránce klasického, protože odešel Karlík, odešel Josel, takže z tohohle toho pohledu určitě musíme ještě pořád hledáme, měli jsme tam určitý hráče na zkoušku, ale jak říkám, někteří neprošli těma testama, nebo někteří se toho zalekli, odešli, takže ten kádr prakticky zůstává k tomu složení, který je, nebo máte určitě ty hráče na zapsaní, takže to je ten kádr, který jde do té nové sezóny. Takže věřím tomu, že máme dobře připravení, samozřejmě začínáme od nuly, takže teď to bude trošku těžší, ty soupeři určitě už nás trošku berou potaz, takže pro nás to bude těžší a věřím tomu, že to hráči zvládne. Děkuji panu Radovi. Do třetice předám slovo Lukáši Vaculíkovi. Lukáši, jaká byla letní příprava? Lišila se nějakým způsobem od těch předchozích, protože poprvé si absolvovali to s trenérem Radou tu letní a navíc tady byl určitě důležitý moment v podobě nového kondičního kouče, který pravděpodobně si též té přípravy něco řekl. Takže jak jsi ji viděl? Dobrý den. Já si myslím, že ty přípravy se moc neliší. Jsou víceméně léte hodně krátká, neběhá se tolik. Co se týče nového kondičního trenéra, tak myslím si, že to může být velký přínos pro nás. Dělalo se hlavně spíš teď na nějaké to zpevňování stabilizace těla, do čeho mám mluvil, už dává na starosti zranění hráče, což všichni zdraví říkají, že nejsou být nikdy zranění, protože to opravdu tady bude teď velká fuška pro ty zranění, ale jinak já jsem rád třeba za sebe, že jsem popředil ze zdraví, žádný zranění nejsou a doufíme, že jsme dobře připravení a zase budeme prodávat líp než loňský podzim, aby jsme neměli takový trápení jako loni. Děkuji Lukášovi. Vážení, nyní máte prostor vy na to, abyste se pánů zeptali na to, co vás zajímá, ať už je to kádr, ať už je to příprava týmu na vlastní sezonu, takže kdo začne? Pane, vám samozřejmě poté budu k dispozici k samostatným rozhovoru. Začnu, my jsme tady na to s panem Hrobčím už trochu před tiskovkou narazili, jaká je situace pane Tulisi ohledně hráče Lipáka, který nastoupil včera v tom přípravním utkání. Tak to byla součást, jak mluvil trenér Rada, to byli hráči, kteří přišli na zkoušku, kteří se měli ukázat, někteří se zalekli konkurence a někteří vzbuzovali naději, ale ne do základní sestavy. Hráč Lipák má dva dny nebo tři dny na rozmyšlenou a do středy se vyjádří. Určitě to není hráč zatím do základní sestavy. Je to hráč, který by doplnil kádr mužstva a relativně ty odchody, které nám způsobil jak Karlík, tak potažmo Josl, tak by tam mohla být alternativa. Ale určitě potřebuje prostor a čas na to, aby se zapracoval do toho mužstva. Děkuji. Další otázky? Pokud nejsou, tak tam můžeme končit. Tak zjevně se ještě. Zase, že tam pane Radovi to ještě není dneska úplně na pořadu, ne, do neděle ještě nějaká chvilka času, ale jak se vám zamlouvá Mladá Boleslav jako první soupeř asi ambiciozní tým velice. Tady já si myslím, že ten začátek je těžký, ale musíme hrát s každým. Věřím tomu, že budeme dobře připraveni, ale ten soupeř určitě budí respekt, bude mít větší herní praxi, protože hraje předkolo UEFA, takže má o dva zápasy víc kvalitní a nehledě na to, že na tom jsou v Rakousku, na tom soustředí bude hrát si kvalitní soupeři, nebo s třema kvalitníma soupeřima, takže uvidíme. My to budeme snažit, aby jsme se dobře připravili a prostě byli dobře připraveni na Boleslav, která patří ke špičce naší. Ještě pane Rado, vás přetekla, abych se zeptal, když jste mluvil už o tom soupeři, o tom utkání, co se mnou hrál,
pak uměl den předtím hrát se Slováckem. Slovácké se radě vůbec diplomaticky k tomu, proč nehráli, nevyjadřovali. Vy jste řekli sice na stránkách na rovinu, že prostě soupeř nějak tam zavandoval, mohl byste to více přiblížit. Tak já podle toho si myslím, že v dnešní úrovni, když jezdí do Rakouska, vždycky celá Evropa nebo anglický mužstva, pochopím, pokud někdo má zdravotní problémy a něco se může udát. My jsme po návratu zpátky měli hrát v Budějovicích v neděli, ale jelikož jsme měli kádr ne na to, aby jsme se hráli do zápasy za sebou, tak jsme, myslím si, v dostatečním termínu, ještě nás jiné to utkání zrušili v důsledku toho, že to nemůžeme sehrát, ale nabídli jsme, že doplníme jednorkou, to se jim ujeli, co nechtělo. Takže si myslím, že v dnešní době by tohleto mělo fungovat. Baku hraje UEFU, myslím si, že jsou všude, co jsem mluvil s tím manažerem rakouským, říkal, že mě chtěl zaskočit, že hraje UEFU, že to není klub nějaký. Pro mě je to klub, který prostě nemá organizaci, myslím si, že v té UEFA by ani neměl být, protože jestli někdo odvolá zápas v den utkání, tak je to špatný a na této úrovni by to nemělo být. A pokud tyhle soustředění nebo tyhle zápasy jsou řízený UEFA, tak by měl dostat rest ten klub, protože nevidím důvod, proč by ráno Baku nemělo nastoupit. Nebo se, pokud by to poznámili 14 dní dopředu, tak asi to musíme akceptovat. Ale v den zápasu se to nedělá. Na této úrovni si myslím, že se to nedělá. A prostě nechci snižovat Baku, ale týmy z Německa, z Rakouska nebo z nějakého klubu by to neudělali. Takže z tohoto pohledu si myslím, že to není na této úrovni ligových nebo evropských týmů by to nemělo být, že by to měl vyřešit diplomatičtější anebo sehnat adekvátní náhradu. Ale ani nemohl sehnat tu náhradu, protože pak u toho potřeboval v jednom zápasu. Pro mě je to nepřijatelné. Děkuji. Možná konkrétně, možná konkrétně radu. Vy jste mluvili o tom, že nechcete mít starosti se záchranou, co to znamená? Co teda první kolo tabulky, nebo stačí 10. místo? Nebo... Ale kdo nepadá, 14. místo nepadá, ne? Dobře. Ne, tak samozřejmě. Určitě to bude těžší, ten ročník, nebo ten podzim bude těžký, ale samozřejmě my chceme dělat body, aby jsme přilákali nějaký diváky, aby chodili a prostě jsme navázali na některý nebo na utkání, které jsme se hráli dobře s tím nasazením s fotbalem, který si myslím, že v některých fasážích se mohl líbit, ale pořád máme co zdokonalovat, aby jsme se zlepšovali. A prostě aby ty diváci chodili na ten fotbal s radostí a když by šli z toho zápasu, když to třeba nevíde, aby měli o čem debatovat, co tam bylo dobrýho, co tam bylo špatného, anebo když to bude dobrý, aby měli radost a přišli na ten další zápas. Mě jediný, co mě trošku mrzí, ale to tady můžu asi říct, mrzí mě, kdyby jsme nehráli v pátek 6 hodin. To je to, co asi já můžu vzkázat fanoušku, protože si myslím, že ty lidi tady jsou naučení. Na pátek na 18 je to optimální termín a pokud by to tak nebylo, tak si myslím, že by to bylo pro klub, pro Jihlavu, pro Vysočinu, velká škoda, že by ty diváci si hledali termíny pátek, sobota, neděle a nevěděli, kdy na ten fotbal mají. Takže z tohoto pohledu jsem trošku v rozpacích, ale myslím si, že vedení pro to udělá maximum, aby zachovalo ten termín, který tady nastavili a který si myslím, že ty diváci si na něj zvykli a to bylo tady chodit. Nechtěl by to ředitel klubu Tunis nějak doplnit, tuto informaci ještě? Tak samozřejmě ta naše liga je trošičku specifická v tom, že startují teďka 4 mužstva pohárové soutěži a 4 mužstva nehrají jednou týden pohárové utkání. A my třeba jsme první utkání narazili na Mladou Boleslav, která hraje ve čtvrtek utkání a tahle mužstva, která jsou startují těchto soutěží, mají právo na 2 dny plus 1 den zastupního odkladu utkání. To znamená, to je vysvětlení prvního utkání, proč nehrajeme v pátek a hrajeme v neděli. Další věc je taková, že asi jste všichni zaregistrovali to, že máme nový pravidla v marketingu, FAČU. A v rámci propagace fotbalu se snaží vytvářet v každém kole takzvaný před
Česká televize je tam, která má právo první volby a pak je placený kanál Slovak. Slovak má páteční utkání a Česká televize má dva vrcholy a to je sobota a neděle ve 20.15. V sobotu v rámci propagace fotbalu a větší zainteresovaný veřejnosti připravuje Flash studio před tímto utkáním a součástí toho studia by měly být tři utkání, které se hrají v současnou dobu, to znamená kolem 18 hodin. Současně se připravuje i bývalý fotbalový pořad v rádiu, který byl, což byl mikrofon za fotbalem. A to všechno velice komplikuje ty naše požadavky, které jsme měli, když jsme jednoznačně chtěli hrát v pátek. A bohužel budeme muset vyjednávat, aby se nám to podařilo. Poněvadž Česká televize může ještě jedno právo má, a to právo takové, že může páteční utkání 18 hodin přenášet. Takže v pátek by se přenášely ty utkání. Myslím, z hlediska našeho, že Vysočina dlouhodobu s ohledem na obyvatelstvo, na soutěže a další věci, které s ní souvisí, preferovala pátek, ale bohužel 16 prvních klubů odsouhlasilo tento model propagace fotbalu a my budeme muset na to nějakým způsobem reagovat. Souhlasím s trenérem Radou, že uděláme všechno pro to, aby jsme dali co nejvíc utkání v pátek, ale bohužel v tomto kalendáři našeho fotbalu jsou problémy. Vzpomínal Petr Rada, když trénoval Slávy, tak Slávia měla hrací den, měla neděli a za celou sezonu z 15 domácích utkání hrála jednu neděli. My se budeme snažit, aby více jak polovina utkání se hrála v televizi. Máme příslib, že bychom hráli v televizi v pátek, s tím, že bychom hráli v televizi a ostatní utkání samozřejmě budeme jednat. Chtěli bychom, aby nejvíc utkání se dalo v pátek. Uvidíme, co se nám podaří. Utkání s Bohemkou by se mělo hrát v pátek a mělo by být přenášeno v televizi v 18 hodin. Děkuji za upřesnění. Možná ještě dotaz, který tady úplně nezazněl. V tuhle chvíli kádr je vnímán jako konečný, nebo lze očekávat, že ještě vedení klubu povede nějaká jednání v tomto směru? Tak samozřejmě byly některé zámysly, které se nám podařilo splnit 50%, to znamená pravého běka máme, levého nemáme, bohužel. Je to úzkoprofilové zboží, tam není to tak úplně jednoduché sehnat, měli jsme 2-3 typy vytipované, bohužel ty hráči tady nejsou. Co se zatím podařilo? Podařilo se udržet dva naše špičkové hráče, což je Harba s Masopustem, to znamená po této stránce jsme tomu neoslabili. A odešli hráči, kteří nebyli v základní sestavě. To znamená, odešel Karli, byl to poctivý, dobrý fotbalista, a Josel, který taky naskakoval na toho levýho věka a upřednostili, když skončila smlouva, dostali nabídku na prodloužení a upřednostili zahraničí. Takže na toto budeme reagovat, ale přesto si myslíme, že kádr je natolik zkušený, natolik zralý, že se s tím poradí a naváže nám. Čekáme na tu velice příjemnou jarní sezonu a nemusí být úplně stejná, ale určitě, jak říkal tady kapitán Musa, Lukáš Vaculík, chtěli bychom se vyhnout to propadáku, který byl v loňské pozitivní sezóně a 12 bodů z 15 utkání, to byla pořádný derby. Děkuji, myslím, že nervy se opakovat nebudou. Máte, pánové, dotazy ještě nějaké konkrétní dámo? Ano? Když jsem mluvil o tom Joslově, on určitě stále nemá angažmá, když si tady to se tam koukám, tak by třeba ještě varianta, že byste Tomáše oslovili? Pánové, vy furt hledáte jednu stranu. Jednu stranu, já nevím, Josl byl populární pro lidi, dobrý fotbalista, jako bojovný, všechno. Josl mohl tady zůstat. Já jsem ho nevyhodil, všem hráčům jsem řekl, Karlí, všichni tady mohli zůstat. Josel přišel, ať nevyužíváme opci, že chce jít vejš do ciziny. Prostě hráč, který tady nechce zůstat, tak prostě má smůlu. Josla nikdo nevyhodil. Josel tady mohl být, Josel asi se cítí na Spartu nebo na Slavii, nebo já nevím. Nechtěl po klubu, aby klub využíval opci pasta. Vy slyšíte jenom jednu stranu. Druhou stranu je taková, že prostě Josel se rozhodl, že vyhlavě nechce být. Nějaký dotaz? Ano. Já jsem zeptal, Lohy, když jste přišel od letos zimě, jestli už máte jasno o základní sestavě, zeptám se teď znovu, už máte jasno o základní sestavě? Ne. Ne. Na kolika poste? Na kolika poste? Na tři. Možná na A zeptám se konkrétně, zamotal vám hlavu výkonej přípravy Mešanovič?
hlavně tě umět. Já myslím, že to není jediný hráč, je to dobře, že Mešanovič pracuje, ale jak říkám, nejsem rozhodnutý po sestavě, v současnosti Mešanovič netrénuje, má zdravotní problémy, ale nevím, 3 dní, takže to není něco vážného. Ale jak říkám, je plnohodnotný hráč a my se rozhodneme pátek i přihlednutím k soupeři, jak to bude vypadat, ale jak říkám, nejsem ještě rozhodnutý o sestavě. Já bych to jenom doplnil, proti Třebíči v generálce chybělo 7 hráčů, menší větší zranění, jste řekl, že Masopus je jediný definitivně mimo, jinak všechny další by těch 6 by mělo být. Masopust je mimo na delší dobu. Co se týče Marcina, Marcin začal dneska trénovat naplno, prakticky 3 měsíce byl mimo. Co se týká Janoše, Janoš od zápasu s přípravní netrénoval, trénoval s kondičním trenérem, dneska se zapojil úplně do přípravy. To je druhý hráč, Junger. Sám nevodil soustředění, když měl virozu nebo nějakou infekci, teda antibiotika, oteklo mu koleno. Dneska poprvně začal trénovat s manšaftem. A Šourek, který má problémy s nachylovkou, netrénuje asi 4 dny, ale myslím si, že ve středu by měl vstoupit normálně do tréninku. Šimonek, ten je dlouhodobě mimo, protože prakticky když s náma v loňské sezóně trénoval 2 měsíce, nemohl hrát. A teď trénoval přípravu a teď měl zrovna opět zdravotní problémy, kdy měl nějaký věr v sobě, má vysoké horečky, teď už mu klesly, ale jde na celkový vyšetření, takže tam u něj je to asi nějaký hlubší problém. A Mešanovič, ten dostal prakticky jenom v tom zápase úlevu, takže ten normálně bude trénovat. Ale jak říkám, tyhle ty hráči trénují týden, takže uvidíme, jaký budou stavu, jak to bude vypadat. Takže, ale já jsem rád, že se zapojili do té přípravy, do té první zátěže. Myslím si, že v tomhle tom, už jsme tady o tom mluvili, je dobře, že tady ten kondiční trenér, který se věnoval prakticky tu kondiční stránku, nemají to manko takový, jako když jsme to dotrénovali v realizační tým. Já že si dovolím navázat na tom, co říkal pan Tulis, když byste řekl, že se podařilo udržet ty dvě opory, bylo těžké je udržet, anebo třeba paradoxně i ta zranění přispěla k tomu, že nakonec zůstali v hlavě. Tak samozřejmě v tomto mužstvu je řada hráčů, řada kvalitních zkušených hráčů a jsou hráči takový, o kterých na to trochu zájem. A oba dva těle hráči, Masopus dlouhodobě přeje na 20 a Arba, dá se říct, skvělou sezonou si o tu pozornost jako řekli. Ty zájmy byly, ale že jsme se dohodli s majiteli a na představenstvu, že musíme budeme oslabovat, že pokusíme to Rusko udržet další sezonu, aby pokračovalo v té nastolené, dá se říct, velice kvalitní práci a atraktivní pro diváky a nebudeme uvolňovat tyhle hráče. Já si myslím, a to řekl Petr Rada, trošičku nás zaskočil ten počet těch hráčů, kteří měli ty drobné nebo větší zdravotní problémy. A to nás trošičku udělalo nervózní a potom to, že se nám nepodařilo zatím zehnat do levého krajního obránce. Jinak si myslím, že to mužstvo je minimálně na stejné úrovni, jako bylo loni. Dokonce si myslím, že díky těm zkušenostem, které získali v předcházejících ročnících, tak si myslím, že po zkušenostní stránce už začíná být velice zralé. Já to odlehčím, Lukáši, si třeba se zlepšit. Opravdu je taková ta dobrá image a pověst Vysočiny už třeba tím, že hráči nebo manažeři, že mají vůči vám, řekněme, přehnaný požadavky, že nebo požadavky, které vy nechcete plnit, že máte nějaký strop nebo něco. Já si myslím, že na to vám by nejlíp odpověděl Petr tady trenér, protože opravdu si myslím, že dochází k tomu, že začíná být na trhu nedostatek hráčů. Nedostatek hráčů a víte, že podívejte se, kolik je hráčů ze Slovenska, kolik je tady hráčů z Bosny a Hercegoviny. Jsou tady další hráči, ale bohužel tím nemůžeme zaplatit, protože ty naše platební možnosti jsou trošičku rozlišní, takže hledáme, ale bohužel ne všichni hráči mají v sobě pokoru a dokáže reálně zhodnotit svoji cenu a svoji kvalitu. A na druhé straně musím zase říct jednu věc, že přeci jenom vize jsou pořád ty adresy těch klubů perspektivnější, zvláště ty, kteří hrají poháry a na to zatím i hlava
nemá, aby nabídla tady tuto možnost Rusku. Já si děkuji, pravděpodobně počítá, že už jsou to opravdu všechny.